Přerově se začala budovat nová smíšená stezka podél silnice ve směru od kruhového objezdu na Velké Dlážce na Lýsky. Zlepšit má bezpečnost chodců i cyklistů ve vytížené okrajové části města. Stavba bude trvat 125 dní. Město přijde na více než 4 miliony 300 tisíc korun. 85% uznatelných nákladů by mohla pokrýt dotace, o kterou již Přerov požádal.